Čau lidi, máme Dragonu z vás u nového videa a jsem tady ve hře World Soccer Champs. Máme si tady vybrat zemi, ze které budeme trénovat nějaký tým. Takže já bych si asi teda vybral, jestli tady někde je Česko. Jo, tady, výborně. Pokračujeme. A co si vybereme? Máme tady na výběr z druhé ligy Viktor Kužiškov, Prostějov nebo Vlašim. Já si tady ty týmy můžu rozkliknout. Viktorka vypadá jako zajímavá varianta, musím říct. Ale moc se mi nelíbí upřímně. Prostějov taky zajímavá varianta. A Vlašim, no. Ale jo, vybírám si Vlašim. Myslím si, že to bude dobrý, doufám. A začíná nová cesta, nám to píše. Letíme tady krásně v letadílku. A vítejte, už jsme přistáli. A jo, komise a sponzoři tě vítají v klubu cíl sezóny a vyhnout se sestupu, OK. Já si upřímně myslím, že když se nám bude dařit, tak podle mě bude moc i teoreticky na postup, bych si myslel. Každopádně to je klasická trenérská kariéra, máme tady svůj tým, hrajeme tady ligu, nějaký ten Mall Cup český a potom myslím si, že dvakrát za sezónu tak nám přijdou nabídky z různých týmů a ty můžeme buď přijmout nebo odmítnout. Takže když se na to tady koukám, tak tady máme můj tým, který vypadá zajímavě, ale nechci hrát tuto formaci úplně. A přemýšlím, co bych hrál za formaci. Asi tuto bych viděl, že bychom hráli. 4-3-3, za mě dobrá formace. Tady můžu dát mýho stopera. Výborně, takhle. A to je záložník. Tady půjde křídlo a tohle je taky záložník. OK. Tak tam půjde taky křídlo. Výborně. A nemůže jít záložník sem? Může jít sem. Super, tím pádem do křídlo může jít sem. Tak. Vypadá to tady dobře ten tým docela. S tím, že ale máme až moc pravých backů na to, že pravýho backa vlastně nehrajem. Takže teoreticky můžeme nějakýho prodat. Já už tady vidím, že tady máme nějaké nabídky. A jsou to obě nabídky jsou na naše pravé křídlo. A tady Josef Kolařík. Ty kráso. Jo, on jemu je 17, proto nabízejí tolik. A tady tenhle Grepak je. Hej, jo, tady. Dobře. Zajímavý tady rovnou z začátku. To Kolaříka podle mě můžeme prodat. Dostaneme z něj dostat dost peněz. Takže já tuhle nabídku přijímám. Výborně. Tím pádem budeme moct posílit. Rozhodně bych chtěl koupit tady lepšího obránce, místo tady Kurky. A potom tady koupit lepší levý křídlo tady a lepšího hroťáka bych chtěl pořídit. Takže jdeme se kouknout, co tady máme na trhu. Chtěl bych teda stopera, protože tam může hrát stoper. Kolikátky potřebujeme? Jo. Takže takhle, stoper říkám. A jdeme se sem kouknout. OK. Tady můžeme vidět, tady nemáme bohužel vyskoukovaný hodnoty těch hráčů. Káš, já si myslím, že dobrým talentem by mohl být tady ten Elhanach. Ten hráč si myslím, že ten by mohl být docela velký talent, upřímně. Na stopera já ho koupím. Rovnou mě ten tým vylepší o 3 ratingy. Už vidíme, že ho tady máme. Tak, výborně. To znamená, že tady
tady kluku Matouška a Isifeho můžeme prodat, což je dobrá zpráva. A já bych teda koupil levý a pravý křídlo a hroťáka ještě. Dobře. Tím pádem tohohle z toho týpka. To je tenhle. Jo. A jak možná prodal, no i když, jakou má hodnotu? Tenhle 98. Tohle nabízejí 132. No tak já ho prodám. Nebo ne? Počkejte, no. Tak. A jdeme se kouknout. Takže máme tady zajímavý křídla docela. A myslím si, že vím, koho bych chtěl. Tohodle z toho frajera. Já ho koupím. Nádhera. Máme ho tady. Dáme ho do základu. A teďka ho můžeme prodat. Výborně. Teďka budeme moct prodat tohodle. Erik Bižon, ale počkej, já bych se koukal, jo. Dobrý. Tak prodáme tady tohle z toho Erika Bižona, když se ale koukneme, jestli tady máme nějakou vyhlídnutou posilu. Ukáž. Tenhle vypadá dobře. Joseph Mangodo, 61, 18 let, 80 000. Ten bude dobrý podle mě. Takže já můžu prodat Bižona. Tak. Prodali jsme ho za 130 000. A můžeme koupit toho Francouza. Yes. Skizmet, jde k nám. Výborně. Tak a chtěli jsme ještě to levý křídlo. Víte, jo. Kurku Matoška a Isifeho teda můžu prodat. OK, to je dobrý. Isife. No, možná to Isifeho bych si nechal. Počkej, může hrát? Na to mě nevadí vlastně. Dobře, tak Isifeho si necháme. Ten vypadá, že je docela talent. Dnes má dobrý rating, takže Matoušek Arios do Liberce za 150 000 a Kurka do Slovácka za 170 000. Tak, máme zase necelý 500 000 a jdem se kouknout na to levý křídlo. Jaký tady máme. OK, tak to není moc velký výběr. Zrovna teda. A dobře tady vypadá tento hráč. Pavel Živčak, asi myslím, že se jmenuje. Takže ho koupíme. Nádhera. Máme ho tady krásně v svém týmu. A za mě pohoda. Jo. Jak to vyřešíme? No, takhle. Tak. Ideálně. Máme tady seskládaný tým, který má obranu 61, zálohu 60 a útok 62. Což si myslím, že není špatný. Tady se můžeme kouknout na naše drezy, ty jsou takový docela jednolitý, ale já to tak nechám, nebudu to tak měnit. A můžeme se rovnou tady vrhnout na náš první zápas, a to je přátelách proti Motorlet Praha. Takže se jdeme na něj vrhnout. Tady vidíme naše sestavy. A jdeme hrát. Vykopáváme. A oni mají první útočnou akci. Musíme bránit. A to se nám nepovedlo a prohráváme. Tak to není dobrý.
A teďka máme útočnou akci my. Nahrajeme sem. A vystřel. Ještě to bylo za pomalou střelu. Nevadí, prohráváme, ale to zvládneme ještě. Prosím. A nebo ne, náš brankář udělal docela chybu. A náš obránce se stihl vrátit čas, aby tu nebezpečnou situaci zlikvidoval. A pozor, je to tady přímák našeho soupeře. A ten zlikvidoval náš brankář. Teďka máme přímák my. A já bych to nacentroval na tohoto hráče. Výborně. Naběhneme si na bránu. A vystřelíme to na zadní, tak nic. O poločase prohráváme 1-0, což není úplně ideální start, ale dá se to zastavit. A rovnou máme útočnou akci na začátku druhého poločasu. Nacentrujeme míč do vápna a vystřelíme. A břevno, škoda. Ale ještě máme šanci. Vrátíme to zpátky na tohohle hráče a ten vystřelí a dává gól! Josef Mangodo, náš hroťák, kterého jsme koupili před chvílí akorát, tak se prosazuje a vyrovnává tento zápas na 1-1. Což je určitě dobrá zpráva. A rovnou máme další útočnou akci. Nacentrujeme to tady na našeho hroťáka. Tak, sem pojď. Teď sem. A teď to vystřel. Výborně, Josef Mangodo dává další gól. Na 2-1 v 67. minutě. Koukneme se, jestli nepotřebují naši hráči prostřídat. Vypadá to, že jo. Takže to uděláme následovně. Takhle. A prostřídáme taky naše dva záložníky. Tak. A máme znova další útočnou akci. Což je super. Protože že člověk chce víc útočit než bránit. Josef Mangodo! Je to další gól, tentokrát hat-trick. V 83. minutě zkompletován. Vedeme 3-1 a tohle už nemůžeme prohrát. Je to tak, vyhráli jsme 3-1 tedy. Všechny 3 góly dal náš hroťák Josef Mangodo. A máme tady nabídku na přestup. Chizom Onye. Je to náš ofenzivní záložník, který má hodnotu 340 000 a za 573 000 by ho rád tady Enugu Rangers vykoupili. Což je velice zajímavá nabídka. A já se kouknu, jestli se za tu cenu, za kterou oni nám ho chtějí dát, můžu koupit nějakého lepšího takového hráče. No určitě můžeme. Pozor. No 100%. Za kolik, že nám ho chtěli koupit? 573 000. Já tuhle nabídku přijímám. Výborně. Teď jdem sem. Nebo sem? Ne. No když. No, ani ne. Takže, koho bychom tak jako mohli koupit? Tento vypadá velice dobře. Ale nejsem si jistý, jestli je to dobrá volba. No. Koupil bych tohoto hráče. 64 hodnocení v 25 letech za 540 000, za mě dobrý. 89 000 by nám mělo zbýt, což je docela dobrý. Takže jo, naši nabídku na tohoto hráče přijali, což znamená, že jsme ho získali a můžu ho tím pádem dát do základní sestavy. Výborně.
už máme zálohu 61, výborně. A teďka tady máme další přátelák proti Nimekaliu, který mají obranu lepší než já, ale útok i zálohu o trochu horší. Že bychom dali šanci našemu druhému golmanovi zkusit si ten zápas, když to je jenom přátelák, že on je malý, takže možná by mu to mohlo by mu to jít podle mě. Takže uděláme to tak, máme zase modré drezy naše a jdem na to. Doufám, že zase vyhrajeme. A máme taky první útočnou akci tohoto zápasu. Vystřelíme to, viď? A je to břevno. A je to dorážka Josefa Mangola. Takže vedeme 1-0 nad Nimekaliu, nebo jak se to čte. Asi nějak tak, předpokládám. Ale teďka musíme bránit útok našeho soupeře. A naše tato střela šla mimo. A máme další útočnou šanci my. A tohle je na střelu. Tak bohužel ne, zblokovali nám ji obránci protějšího týmu. Ale tohle už nám zblokují a je to gól. Jiří Kulhánek posílá nás už do dvougólového vedení. A máme k tomu další útočnou akci. Což znamená, že už by tenhle zápas měl být rozhodnutý. Dáme nahrávku na našeho hroťáka, ten ještě pod sebe nedá. Nevadí. Ale pozor, ještě bráníme na konci náš prvního poločasu. Výborně náš golman. A jdeme na druhý poločas. A to není dobrý. Výborně, tahle střela šla mimo. A teď by to chtělo, už aby se nic nedělo, anebo útočili pouze my, a taky by to chtělo podle mě prostřídat. Protože naši hráči vypadají dost unaveně. Takže takhle to protočíme, tak a tak. Tak možná. A tak. Ještě můžeme prostřídat? Jedno můžeme, výborně. Ne, tak už nevadí, tak už nemůžeme střídat. A to nevadí, prostřídali jsme docela dost dobře. A máme útočnou akci. Nacentrujeme to tady do vápna. Dojďte tam ten centr, OK. Ale tady jsme bohužel přišli o míč. Nevadí, my teda útočit jako nepotřebujeme. Potřebujeme spíš bránit. A ano, nic dalšího už se nestalo, takže bereme hezky pohodlnou výhru 2-0. Po 2 golech jeden dal Josef Mangoro a jeden dal Jiří Kulhánek. Takže vyhráváme. Ok, máme tady takovýhle výsledky, zajímavý. A rovnou máme první ligový zápas proti Slavii Praha B. Tak na to bude náš lepší golman do brány. No a jdem se na to vrhnout. Flushim versus Slavia Praha B. Doufám, že vyhrajeme rovnou první ligový zápas. A můžeme rovnou víc od samotného začátku, když máme první útočnou akci. Ale tady neprojdeme. Možná nepošle tam ta nahrávka, nevadí. Za dlouho už se nic neděje, ale potřebovali bychom útočit, aby jsme vyhráli. Protože bez útoku se nic nestane. Ale bohužel musíme bránit, takže aby jsme nedostali gól ještě. Protože to by nebylo příjemné, náš golman musel zasáhnout. A co mu naštěstí povedlo. A opět musíme bránit na konci prvního poločasu. A výborně náš stoper dokázal tuhle situaci zastavit. A máme break na konci prvního poločasu. Samostatný únik našeho hroťáka, který dává gól. Josef Mangoro skoruje. Takový dobrý gól do kabiny pro Vlašim. Jsme hezky Slávy, jsme tam šoupli, nazdar, čusbus. Střídat zatím nebudem.
a budeme se modlit, až se nic špatného už nestane a třeba nedostaneme nějaký ten gól. Protože to by nebylo úplně ideální. Hlavně když... Výborně, můžeme centrovat. Skvěle, skvěle, skvěle. Vykombinujeme to. Pod sebe. Pojď sem. A střela z trochu větší dálky a je to gól. Jdeme 2-0 a už bude konec zápasu. Nakonec vyhráváme 2-0. Což je výborný výsledek. A po prvním zápase jsme na 4. místě. Jsme Zlín, Jihlava a Brno. Pod náma těsně je Chrudim. OK. Žižkov svůj zápas prohrál, který jsme mohli. A Prostějov taky. Takže udělali jsme podle mě dobře. A ještě si můžeme střihnout jeden zápas proti Varnsdorfu. Ten bychom podle mě měli vyhrát, si myslím. Tentokrát jsme hostující tým. Když nám dám hostující dresy, jim dám domácí. Tak, a jdem na to. Varnsdorf, jsem koukal, tak má horší tým. A i se to prokazuje od začátku zápasu, protože první útočnou akci máme my. Tohle je Josef Mangoro, náš hroťák, který by tady mohl něco vytvořit, nějakou pěknou šanci, ale tady bude muset asi jenom nahrát. A tohle je naše levé křídlo, který zkusí vystřelit. Pavel Živčák dává gól. Výborná souhra teďka. Vedeme 1-0 a máme další útočnou šanci. Nacentrujeme míč do vápna. Sklepneme ho tady zase na křídlo. A tentokrát ale neskourujeme, to je škoda. Další útočná akce pro nás, což je skvělé. Rozhodně lepší než bránit. Nacentrujeme opět míč do vápna. Sehrajeme. Zkusíme vystřelit trochu z dálky, nevadí. Další útočná akce pro Vlašim. Josef Mangoro gól! Výborně náš francouzský mladý hroťák. Tohle je dobrá posila, tenhle týpek. Potřebujeme prostřídat, nepotřebujeme zatím. Tak po prvním poločase vedeme 2-0, jdem rovnou na druhý, nezdržujeme to. A zkusíme tady tenhle zápas vyhrát. Bylo by to fajn, když už vedeme 2-0. Ale musíme bránit, abych to ještě nezakřikl. Nevím, co se tam sice stalo, ale je z toho gól. Takže prostřídáme. A uvidíme, co se ještě dokáže udělat. Zapnu si samozřejmě obranou mentalitu. A ještě útočíme, je sám na bránu, jde náš Josef Mangoro, myslím, že to je on, teda. Nabijeme si, ne, taky Jiří Kulhánek to byl. Super, v 72. minutě nás posouvá na vedení 3-1. A tady už si myslím, že by měl být konec. A ano, je to tak, vítězíme 3-1. Gól dával Josef Mangoro, Pavel Živčák a Jiří Kulhánek. Takže tohle jsou hrdinové naši. A po 2 zápasech jsme na prvním místě. Za náma je hnedka Chrudim se stejným počtem bodů, ale potom už tam bodový propad a je tam Zlín, Vyškov a Opava na 4 bodech. Zatím ani jeden bod nezískal Prostějov a ten Varnsdorf, který jsme teďka porazili. A Viktor Žižkov má 1 výhru. A stříhneme si proti ní další zápas, ale to už v příštím díle. Doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, budu určitě rád za odběr a like. A u dalšího videa, možná i z této hry, zase čau čau.